Zdravím všechny, vítám vás u nového videa. A jelikož poslední video z toho jak na Tinderu, kolik z nich to chce, mělo bobří úspěch, byli jsme v prvních trendech asi 5 dní, pokořili jste hranici 20 000 lajků, za kterou jsem vám slíbil právě tohleto video 100 kluků na Tinderu, kolik z nich to chce, tak jsem se rozhodl, že to teda udělám. Zároveň jsem měl veliký nátlak ze stran holek s tím, že špiním jméno holkám, že kluci jsou horší, že z nich dělám coury a že vlastně zopakuju to, co jsem říkal v minulém videu. Nechci tímto videem nikoho nijak pošpinit. Proto jsem to minulý video cenzuroval. Stejně se našli lidi, kteří s tím měli problém. Takže dneska jsem se rozhodl, že zacenzuru i lidi, kteří právě na to nekejvli. Hele, hrozně moc toho kecávám. Tohle video je 100 kluků na Tinderu, kolik z nich to chce. Tak jo, hned na začátek použil jsem tuhle fotku, tuhle fotku, tuhle fotku a tuhle fotku s tím, že jsem se pojmenoval, že jsem Linda, příjmení už si nepamatuju. Dal jsem si klasický bio, tady máte ukázaný, jak vypadá to bio, který jsem měl na Tinderu. Je to takový to klasický holčičí bio, že jsem fotografka, že mi je 22, že jsem dřív bydlel v Brně a dneska bydlím v Praze, to nevím, proč mě napadlo, ale přišlo mi to takový víc legit. A napsal jsem si tam nějaký citát, který jsem ukradl z internetu, něco ve stylu: život je moc krátký na to, aby byl nudný, něco takového. Takže už jsem trošičku podotknul na Tinderu, že nehledám nic, než jenom prázdnej sex. Musel říct, že bych zvedal kufr swipovat mezi chlapama. A, ale mám to za sebou a právě teď začínáme. Zprávu jsem jim psal takovouhle: čauko, prosím tě, nezlob se, ale můžeme přeskočit ty stereotypní řeči okolo s tím, že prostě se sejdeme, chvíli se pobavíme a pak zašukáme. Jsem ve stavu, kdy to potřebuju. Ano nebo ne. Psal jsem to takhle, protože ty chlapy, už jenom jak jsem potvrdil ty schody, tak už mi psali sami, což je teda logický, chlapy by měli psát sami většinou, že to furt nějak okecávali, tak jsem jim prostě vpálil to, že mě to nezajímá, že chci prostě jenom. Ahoj Lindo, díky za like, taky jsou už z Brna, ale už 14 let v Praze, taky nečekám, že najdu manželku a třeba parťáka na sport, posazení u vína a podobně, takže co tě baví, můžu-li se zeptat. Na to jsem já odpověděl: čauko, prosím tě, můžeme, v jaký části Prahy pracuješ, kvůli tomu se sejti se, jinak se nezlobím, celkem osvěžující přístup. Ano, klidně můžeme, jaké máš představy? Nevím se rozhodnout, z které strany objektivu by si mala stát. Čo nejradši fotografuješ? Když jsem napsal tu svou klasickou zprávu a najednou mistra přestalo zajímat, co ráda fotím. Ak nevadí, že do Prahy přijdem zítra večer, alebo až po zítra cez deň. Zvládneš to do vtedy. Hi Linda, what is your favorite thing to do for fun since life is much too short? Jo, to je ten můj citát. Ano, ale mluvím velmi málo česky, mluvíš anglicky. Ano, jsem nečekal, kdy máš čas. Teď si mě naprosto zaskočila, dost nezvykle, ale asi v tom problém nevidím. Lepší než psát dokola nesmysly a nikdy se nevidět. Tato odpověď je ano. Ne, hledám vztah a ne holku na jednu noc. Asi s tím nemám problém. A teďko nejdou. Pro mě jde záchranka, protože mě bude chtít rozbít 100 chlapů, ale tak. No, nemám s tím problém, protože s tím nikdo nemá problém. Jo, klidně, jestli to potřebuješ, tak rád vypomůžu. Asi ne, ještě ani pořádně nevím, na co ho mám. Je moc romantické? Za mě ano. Fuck. Pokud ti to takto vyhovuje, tak ano. What are you doing tonight, girl? I guess I'm fucking with you. Things first. Takže jo. Že seš to ty, tak se zlobit nebudu. No teda, máme podobný stav, koukám, tak by asi neměl být problém. Napsal, vidíš, to já ti zrovna psal, aby jsme skočili na kafe. Kdy máš čas? V pohodě a můžeme se na to domluvit třeba někde jinde, Facebook nebo Insta na chatu, tady nebejvám. Hej, tak to jsem nečekal, ale okej, klidně. Jestli máš chuť, tak proč ne? Ano, jak máš čas? S tím nemám problém, oceňuju tvoji přímočarost. Za mě ano. Zítra odjíždím na 2 dny do Hanovru, do Hanovru, nevím, jestli to šte. Jo, jsem hloupej. Buď hned dneska, nebo až přijedu dnes, všechno se mi zdá fajn. Můžeme být u mě, pěkný, čistý byt, čistě polečená postel a dobrý víno, tak co ty na to? To mi psal tak jako 20 000 zpráv každých 5 minut, jenom když jsem mu neodepisoval, tak proto je to tak dlouhá konverzace, takový monolog. Ano, tak kdy? Sejít se můžeme a pobavit určitě taky. Sorry jako, ale takovej střelec nejsem. Ano? S tím se naučím žít, kromě dneška kdy. Tak to asi nebude ten pravej, až teď koukám v tom popisu, že nehledá životního partnera. To právě, že já jo. Ahoj, tvoje upřímnost mě úplně rozsekala, líbí se mi to. Ano, hned teď a kde jsi? Ahoj, klidně.
Well, tak to asi nejsem ta vhodná osoba. Ahoj, jasně, že se můžeme vidět. Co bude následovat, se uvidí. Dnes nebo zítra. Ahoj, jako samozřejmě nejsem proti tomu, spíše mám pochybnosti, zda to myslíš vážně. Deal, líbí se mi tvůj přístup, ano. A teď, dámy a pánové, připravte červený koberec pro tohohle týpka, protože mega dobrý. Ahoj Lindo, vůbec se nezlobím, jsi moc krásná a líbíš se mi, tak to neber nějak špatně. Ale na tyhle rychlovky mě neužije. Když s někým šukám, tak ho chci nejdříve trochu poznat. Sex o sexu mě zas tak nebere a vůbec to moje prcání, ještě by si byla zklamaná. Oceňuju takový to prostě, že si ze sebe dokáže udělat i srandu. Ale kdyby jsi někdy chtěla zajít pokecat, popít, tak dej vědět, klidně dneska, pokud máš nějaký špatný, obtížný období, tak by ti třeba mohlo prospět si o tom promluvit a nemusíme na to hned vlítnout. Takže, mega frajer. Ahoj Lindo, velmi přímočarý, ale mám rád lidi, co ví, co chtějí. Čau, takže ano, tohle je správný přístup. Ahoj, jo, klidně. Ahoj, to zní tak zajímavě, že to snad ani nemůže být pravda. Kdy a kde? Ahoj, s těmahle věcma na jednu noc nemám moc zkušeností. Ale jsem pro. Wow, no, můžeme. Máš kde? Nebo co kdybych objednal na středu někam výřivku, bylo by to spojený i s příjemným relaxem, jen pro dva. On nechtěl by vzít ještě pár mých kamošů. Ano, kde a kde, já mám volný byt. Yes, I'm opustí Prahu a vrátí se za pár dní. Mohu vás text, když I'm zpět, pokud stále chcete. To je Eric, z Viral Brothers. Do you speak English? I leave for a few days and then come back to Prague. I can text you when I get back. Ahoj, sejít se proč ne, jen asi nejsem takový kabrňák, že bych nadšel, jestli do toho jdu nebo ne. Takže ne. Ahoj, dá se na to říct ne? Napsal jsem ne. Tak jsme to hezky přeskočili. Ano, úplně tě chápu, mám to stejný, takže super plán a můžeme se takhle pobavit, kdy máš čas. A jak to máš ráda. Pěkné, tak jak, máš číslo? Yes, sorry, but my check is quite bad. Konečně, tady to správně mega pobavila, že ten smějící smajlík, že prostě týpek, prostě tam fakt celou dobu na tom Tinderu čekal na takovouhle zprávu. Mám pocit, že čekal přímo vyloženě na mě. S tím, že teda asi bude smutný a zklamaný. OK, konečně něco originálního. Ne, díky, myslím, že uspěješ hned vedle. Zkusíme to. Tohle je best opening ever, pošli mi číslo, zavolám ti. Ten týpek předešlej měl pravdu, hned vedle to vyšlo. A kde jsi, nevím, zda bych to časově vydal, ale v nejhorším zítra ráno dopoledne. S tebou musí být nádherný mrd. Dál mi ještě napsal, protože se mu neodepisoval, to je na samej týpek. Pokud mě neodepíšeš, moc rád tohle zrealizuji jindy, klidně i zítra přes den, ale teď to bohužel nedávám. O takové kočičce s ním už dlouho. Proto tu jsem. Čau, ano, souhlasy, neřek nikdy. Jsem trochu zaskočen, popravdě, ale příjemně. Jen dnes bohužel nemohu, až zítra. Rád bych ti pomohl, ale vážně se nedokáži uvolnit dnes, mám turnaj totiž. Kdyby tvá touha vydržela do zítřka, budu víc než rád. Ahoj, ty jsi dobrá střelkyně, proč ne, můžeme to zkusit. Ano, ano, zrovna dneska jsem koukal takový video. Já jsem vydal to video a říkám si, sakra, teď tohle to bude možná nějaký zásah, že to vidí dost lidí. Tak si říkám, musím to rychle natočit, ještě než to vidí tolik lidí, aby mi to pak jako na to někdo kejvnul vůbec, protože všichni si budou myslet, že to je fake. Takže hned ten den, co jsem vydal video, tak jsem to rychle šel natáčet. Nicméně už pár lidí to video vidělo, takže ahoj, vadíme. Ahoj, dnes ne, otevřeno pro jindy. Ahoj, teď si mě zaskočila, jak mám vědět, že nejsi 40-letý Milan, jinak nejsem proti. Tak jsem mu odepsal, v klidu jsem jen 19-letej vadí. Ano a rád? Ahoj, no líbí se mi, že na to jdeš dost přímá. Stereotypní řeči nesnáším, takže za mě ano. Ahoj, určitě jsem pro, jen nemůžu dneska, ale na jindy se určitě můžeme domluvit. Odkud jsi? Můžem, wow, docela ale koukám, jak jsi upřímná, to se mi líbí. Nebráním se nějakýmu rozptýlení a tak. A kdyby ses chtěla sejít? Odkud jsi z Prahy? Můžeš mi přestat psát? Zrovna se válím v posteli, co? Chceš zazlovit? To je tak nechutný, když mi to píše kluk. To je tak... Ahoj, chtěl jsem začít se stereotypními řečmi, ale nemám s tím problém. Můžeme se sejít, jak navrhuješ, takže ano, čtvrtek by šel. OK. Ahoj, jsi hodně přímočara a upřímná, zdá se, což je něco, co se mně líbí a máme to společné, takže za mě ano, určitě jsem pro setkání. Ahoj, až tak... Pošlu telefonní číslo tady. Ahoj, zajímavá nabídka, není to moc můj styl, ale tak proč ne, co máš zítra v plánu? Ahoj, trochu si mě zaskočila. Tak ano, OK, beru. Ahoj, ano, kdy můžem. Teďkon si počkejte na tu druhou část zprávy. A jen aby si věděla, můžu klidně 8 hodin, 22 cm, nic moc mi neva.
Čau, taky na ty keci moc nejsem, tak kdy? Ahoj, bezesporu jsi jedna z nejatraktivnějších dívek, co jsem kdy viděl. Noc s tebou by nepochybně byl zážitek plný radosti a intenzivních orgazmů, který bych si na smrtelné posteli rád několikrát přehrál. Našel jsem ale tu pravou. Bez její účasti či výslovného pobídnutí neohrozím to, co mám. Líbí se mi na tvůj direktivní přístup bez okolků. Přeji hodně štěstí při hledání. Point for you, man. Skvělá práce. Prošel jsi testem. To myslíš vážně? OK. Ne, to je na mě moc rychlý a já se dost stydím. Ale posílám velkou pusu za upřímnost, taky nesnáším zbytečný řeči a hlavně výmluvy. Jinak se mě moc potěšila a omlouvám se. Ahoj Lindofer, přístup, klidně můžeme. No, já nevyhnuji svým očím. Konec normální řeči tady. Nenapsal bych to líp, souhlasím. Aha. Jasná páka. Ahoj, no proč ne, jsem na tebe zvědavý. Jenom čas, zítra po páté možná, ve čtvrtek celý den asi určitě. Jo, a jako starý mládenec mám svůj volný byt na Ahoj, jako ano, i když jsem trošku zaskočený teda. Čau, jasně, jestli to bereš takhle, tak můžeme. Zítra večer, ale na místo. Ty? Ahoj, trochu jsem se obával toho, že se budu muset vymýšlet mou neoblíbenou první okouzlující větu. Ale zdá se to, že to máš takhle, tak jsem rozhodně pro. Takže ano, můžeme se rovnou sejít a trochu se pobavit. Já chci hodně pobavit. Hezký večer, můžeme se sejít popovídat si a pak se uvidí. Čau. No a popravdě mě už taky unavují ty stereotypní řeči okolo, takže souhlasí, můžeme se zajít na skleničku, třeba, a pak klidně zašukat. I když jsme v podobné situaci, nejspíš nebudu ten, který pro oba vyřeší. A máš kde? Ano, můžeme třeba teď, bydlím v Louhý naproti rok, stavíš se? Ahoj, souhlas, na keci není čas, potkáme se ještě dnes? No asi bych nebyl první a ani poslední, kdo by souhlasil. Ale jak se to představuješ? Dopoledne, odpoledne nebo máš časy? Někdy, protože mě začal semestr a chodím k tomu ještě do práce. Jak chceš, nemám s tím problém. Ano, ok, čau na rovinu a na tvrdo, to se mi líbí. Ahoj, škoda, že ráno odjíždím do konce týdne na služebku, ale věřím, že s takovou nebudeš hledat dlouho, kdybys ta přetrval, příští týden mám celkem volno. Já už o to asi nestojím podle toho, jak vidím, jak píšeš. Ahoj, ty se toho teda nebojíš, jsi z Prahy? A myslím si, že teď je tam stovka. Nejsem si teď fakt jistý, tentokrát si fakt nejsem jistý, jestli tam není jich o něco míň. Byl bych fakt naštvaný. Snad nebudete naštvaný vy. Snad vás potěšil holky výsledek, že kluci jsou horší. Jsou horší. Jsou. No nic, to už bude asi z dnešního videa všechno. Já budu rád, pokud u tohle videa bude 20 000 lajků. Byl byste strašně moc zlatý. Neslíbím vám další video z Tinderu asi, protože upřímně nevím, jestli bych měl milkovat z Tinderu jako videa pořád, to už bych se rovnou mohl přejmenovat kanál na Vaďák Tinder. Když tak napište do komentářů nějaký nápad, co by se dalo ještě jako s Tinderem nebo podobný koncept, třeba i kontroverzní, jako je tenhle, udělat a já nad tím popřemýšlím a třeba něco vymyslím. OK, tak jo, mějte se, vidíme se příště a čus!